Když posel vešel, oznámil baronovi, že voják, který zabil důstojníka jeho pluku, byl pronásledován až do Nottinghamshiru. A král rozkazuje baronovi, aby dal tohoto vojáka zajmout a bez milosti pověsit. Tři dny po onom poctivém a ctihodném obchodu mezi baronem a sirem Tristanem byl uprchlý voják zajat a uvržen do podzemní kopky v Nottinghamském hradě. Robin Hood bez přestání pátral po Williamovi, neboť on byl onen nebohý voják, odvlečený baronovými lidmi. Když si již zoufal nad marností pátrání po Yorkshireském hrabství, uchýlil se k poslední naději. Odebral se do lesa, Protože předpokládal, že mu něco povědí jeho lidé, kteří hlídali na všech cestách vedoucích od Mansfieldu do Nottinghamu a snad se tak dověděli o mladém muži. Asi míli od Mansfieldu se Robin setkal s Mačem, mlinářovým synem, který na plnokrevníku, právě takovém, jakého měl Robin, přijížděl k Robinovi. Když uviděl mladík vůdce zbojníků, radostně vskřikl a zastavil koně. Jak jsem rád, drahý příteli, že jsem tě potkal, řekl. Jel jsem zrovna do Bernsdale. Mám zprávu o muži, který byl s tebou, když jsme se poprvé setkali. Dopravdy, hledám ho už celé tři dny. Já ho viděl. Kdy? Včera večer. Kde? V Mansfieldu. Když jsem jel kolem mlína, spatřil jsem uvrat několik koní a na jednom seděl mladý muž s rukama pevně spoutanýma. Poznal jsem v něm tvého přítele. Vojáci, kteří se u nás občerstvovali, přivazovali vězně ke koni a opustili ho. Aniž jsem vzbudil jejich pozornost, řekl jsem chlapci, že hned pojedu do Bernsdale'u a řeknu ti o neštěstí, které ho potkalo. Tento slib dodal tvému příteli odvahu a poděkoval mi výmluvným pohledem. Nestrácel jsem ani okamžik a vskočil znovu na koně. Předtím jsem se zeptal jednoho vojáka, jaký osud čeká zajatce. Řekl mi, že mladého muže odvádějí z rozkazu barona Fitzolvina na hrad Nottingham. Děkuji ti, mači, odpověděl Robin. Řekl si mi všechno, co jsem potřeboval vědět. A bylo by to doopravdy neštěstí, kdybychom nepřekazili záměry jeho normanského lordstva. Na koně mači, pospěšme do srdce hvozdu a tam si všechno rozmyslím. Kde je Honzík? optal se mač. Jede do lesa jinou cestou. Rozdělili jsme se, abychom se spíš něco dověděli. Štěstí bylo při mně, neboť jsem potkal tebe. Štěstí je na mé straně, Odpověděl zvesela Mač, protože mé činy zcela ovládá tvá vůle. Robin se pousmál a hned pobídl koně do klusu a Mač ho okamžitě následoval. Když dorazili na určené místo, našli tam již Honzíka. Robin mu řekl, co se dozvěděl od Mače, a nařídil mu, aby svolal všechny muže, utvořil z nich četu a odvedli je na kraj lesa blízko Nottinghamského hradu. Tam se měli skrýt v houštině, čekat na Robinovi rozkazy a připravit se k boji. Když se to všechno vyřídilo, vsedli Robin a Mač znovu na koně a odjeli tryskem k Nottinghamu. Příteli, řekl Robin, když dojeli na kraj lesa, zde zůstanu, nesmím totiž vkročit do Nottinghamu. Má přítomnost by hned vyšla najevo i její příčina. A to je nutné utajit. Kdyby se Williamovi nepřátelé dozvěděli, že jsem se ve městě nenadále objevil, byli by na stráži. A pak by bylo velice obtížné osvobodit našeho přítele. Musíš se do města odebrat sám a zajít do domku na samém konci městečka tam najdeš mého dobrého známého, Alberta Linzeje. A nebude-li náhodou doma, bude tam jeho žena Grácie a ona ti poví, kde ho najdeš. Vyhledáš ho a přivedeš sem. Je ti všechno jasné? Naprosto. Dobrá, počkám zde a budu dávat pozor. Když osaměl, skryl Robin koně v houští a sám se natáhl pod stinný dub, a přemýšlel, jak vysvobodit Williama. Přitom bedlivě pozoroval silnici. Z nenadání uviděl nadálku nádherně oblečeného rytíře, který jel od města k lesu. Na mou věru, říkal si Robin, jestli je tento bestarostný jezdec normanské krve, udělal co nejlepšího mohl, když si vybral k projížďce tento kraj. Zdá se, že ho paní Štěstěna obdařila tak bohatě, že mi bude potěšením, když ulehčím jeho kapse ocenu za luky a šípy, které se zítra vystřílejí na Viljemovu počest. Panečku, jak hrdě se nese, jak pišně si jede. Skutečně s takovým rytířem se docela rád setkám. Jen pojď, vznešený panáčku, poneseš se ještě lehčeji, jen co se trochu seznámíme. Robin povstal ze svého pohodlného úkrytu a zatarasil rytíři cestu. Neznámý očekával pravděpodobně nějaký projev zdvořilosti a proto se dvorně zastavil. Buďte vítán, pane rytíři, řekl Robin a zdvihl ruku k čapce. Obloha je tak temná, že jsem vás pro vaše vzezření považoval za posla z nebes. Vaše úsměvavá tvář ozařuje krajinu a kdybyste zůstal ještě několik chvilek na kraji tohoto hvozdu, potom by vás i sami květiny považovali za sluneční paprsek. Cizinec se vesele zasmál. Nepatříte k houfu Robina Hůda? optal se. To soudíte podle mého vzezření, pane. Odpověděl Robin, protože mám na sobě lovecké šaty. Proto si myslíte, že musím patřit k Robinově Tlupě? Mýlíte se. Všichni obyvatelé tohoto vozdu nenásledují příklad zbojnického vůdce. I to je možné, zřejmě netrpělivě odpověděl cizinec. Myslel jsem, že jsem se setkal s členem zbojnického houfu. Mýlil jsem se, toť vše. Cizincova odpověď roznítila Robinovu zvědavost. Pane, řekl, vaše vzezření jeví upřímnost, která přes mou vrozenou nenávist k Normanům, kterou jsem si před mnoha lety nejsem Norman, pane lesníku, přerušil Robina Rytíř. A mohu jen opakovat vaše slova, že soudíte podle vzezření. Mé šaty a přízvuk vás svádějí k omilu. Jsem anglosas, i když mám v žilách pár kapek normanské krve. Každý anglosas je můj bratr, pane, a jsem šťastný, že vám mohu podat důkaz své důvěry. Patřím k Robinu Hoodovi. Jak bez pochyby víte, používáme trošku hrubší způsob, když se seznamujeme s Normany. Znám onen způsob, který je zdvořilý a současně nese peníze, odpověděl cizinec a usmál se. Často jsem o tom slýchal, a tak jsem se odebral do šervůdského hvozdu jen kvůli tomu, abych se seznámil s vaším vůdcem. A když vám řeknu, že stojíte před Robinem Hůdem, nabídnu mu svou ruku, odpověděl cizinec a slova hned doprovázel přátelským posunkem. A říkám si, příteli Robine, což pak si zapomněl na Marianina bratra. Alan Clare, ty jsi Alan Clare, vzkřikl radostně Robin Hood. Ano, jsem Alan Clare. A do mé paměti se tak vryla tvá pozoruhodná tvář, můj drahý Robine, že jsem tě poznal hned na první pohled. Ach, jak rád tě opět vidím, Alane, odpověděl Robin Hood a potřásl mladému muži oběma rukama. Mariana ani nečekala, že by měla to štěstí spatřit tě znovu v Anglii. Má ubohá drahá sestra, řekl Alan něžně, daří se jí dobře, je šťastná. Je zdráva, Alane, a necítí jiný zármutek, než že je odloučena od tebe. Vrátil jsem se, abych již nikdy svou rodnou zemi neopustil. Má drahá sestra bude nyní úplně šťastná. Slyšel jsi, Robine, že jsem byl ve službách francouzského krále? Slyšel. Jeden z baronových lidí a baron sám v návalu hněvu prozradil, jaké postavení zaujímáš na francouzském dvoře. Šťastná zhoda okolností mě umožnila prokázat francouzskému králi neocenitelné služby, pokračoval rytíř. A na důkaz vděčnosti projevil přátelský zájem o můj osud. Pověděl jsem Jeho Veličenstvu, jak mi byly skonfiskovány statky, a prosil jsem, aby mi bylo dovoleno vrátit se do vlasti. Král velkomyslně mé žádosti vyhověl a dal mi dopis pro krále Jindřicha. Vydal jsem se tedy do Anglie a nestrácel jsem přitom ani minutu. Na žádost francouzského krále mě král Jindřich II. vrátil otcovské statky. A královský poklad mi musí vrátit ve zlatých dukátech pokutu vybíranou z mých statků od doby konfiskace. Kromě toho jsem získal značnou peněžitou částku, kterou odevzdám baronu Fici Alvinovi a získám tak ruku své drahé Kristabely. Slyšel jsem o tomto obchodě, řekl Robin. Sedm let, která ti poskytl, abys získal majetek, již skoro uteklo, že? Ano. Zítra je poslední den. To si tedy musíš pospíšit, abys navštívil barona, neboť opozdíš-li se jen o hodinu, mohl bys prohrát. Jak se dozvěděl o existenci této smlouvy a o jejich podmínkách? Od svého bratrance Honzíka. Od skoro zetě Syra Gies Gemvlu? zeptal se Alan. Ano, od toho. Ty se ještě pamatuješ na toho statečného chlapíka? Ovšem, že se na něho pamatují. Lord Fitzalvin ho tedy do této záležitosti zasvětil, řekl Alan a pousmál se. Ano, Honzík ohrožoval jeho lordstvo a dotazoval se ho pod čepelí dýky. Pak chápu, proč má baron na vás tak spadeno. Milí příteli, odpověděl vážně Robin Hood. Měj se na pozoru před lordem Fitzalvinem nemá tě rád a naskytneli se mu možnost, jak porušit svou přísahu, nezaváhá ani okamžik. pokusí se o jakýkoliv úskok a nebude-li mi chtít dát ruku své dcery Kristabely, přísahám Robine, že to těžce odpiká. Můžeš něčím donutit barona, aby se tě bál? Ano, a mimo to, nedosáhnuli splnění daného slibu, oblehnu raději hrad, než bych se vzdal drahé krystabely. Budeš-li potřebovat pomoc, jsem ti k službám, milý Alane. Mohu ti okamžitě dát dvěstě mužů, vycvičených ve zbrani a rychlých jako stádo jelenů. Dovedou stejně dobře zacházet s lukem, mečem a kopím jako s kijem. A stačí, když řekneš slovo a na můj rozkaz půjdou s tebou. Tisíceré díky, Robine. Očekával jsem, že mi nabídneš pomoc. A nemýlil ses. Jak ses dozvěděl, že žijí v šervůdském lese? Když jsem dal do pořádku své záležitosti v Londýně, řekl rytíř, odjel jsem do Nottinghamu. Zde jsem uslyšel o baronově návratu a o krystabilině přítomnosti na hradě. Když jsem se dozvěděl, kde je má nejdražší, vrátil jsem se do Gemvlu. Představ si, jak jsem užasl, když jsem přišel do vesnice a viděl, že z krásného hradu zbyly jen rozvaliny. Vrátil jsem se do Mansfieldu a jeden člověk mi pověděl, co se stalo. Chválil tě a řekl, že Kemvlova rodina se tajně uchýlila na své jorkšírské pozemky. A co má sestra Robine? Změnila se? Ano, Alane, velice se změnila. Má drahá sestra, nyní je z krasavice, pokračoval Robin se smíchem. Neboť každé nové jaro jí přidalo něco ze své krásy. Je provdána? optal se Alan. Doposud ne. Tím lépe. Nevíš, zdajíš své srdce přislíbila, nebo je-li volná? Na to ti nejlépe odpoví Mariana, řekl Robin a mírně zrudl. To je dnes horko dodal a rukou si přejel spocené čelo. Pojďme do stínu. Čekám na jednoho člověka a zdá se mi, že nějak dlouho nejde. Abych nezapomněl, Alane, pamatuješ se na jednoho syna Siragie, Williama, kterému říkají Scarlet, protože má ohnivě rusé vlasy? Ten nadaný chlapec s velkýma modrýma očima. Ano, ten byl poslán baronem Fitzalvinem do Londýna a tam zařazen do pluku, který je součástí armády, jež má dosud obsazenou část Normandie. Jednou popadla Williama z čista jasna touha uvidět svou rodinu. I zažádal o dovolení a když je nedostal, přičemž ho velitel rozvsteklil neústupností a sprostotou, zabil velitele. Podařilo se mu dostat do Anglie, a šťastná náhoda nás svedla dohromady. A tak jsem chlapce odvedl do Bernsdejlu, kde žijí jeho příbuzní. Ráno po návratu byla v Bernsdejlu velká slavnost, neboť se současně oslavoval nejen návrat drahého syna, ale i jeho sňatek a narozeniny Syra Gie. On se bude ženit a koho si bere? Rozkošné stvoření, které jistě znáš slečnu Linzejovou. Nevzpomínám si na žádné děvče, které by se takhle jmenovalo. Cože, co pak si zapomněl na společnici a přítelkyni slečny Kristabely na její oddanou družku? Už si vzpomínám, odpověděl Alan Clare. Myslíš usměvavou dceru Nottinghamského starosty, onu mód, která měla vždycky na všechno odpověď? Ano, Mód a William se měli už dlouho rádi. Mód, že milovala Vila Scarleta? Co to povídáš, Robine? Přece si to byl ty, kdo získal srdce této dívky. Kde pak? To se mílíš. Ne, nemýlím se. Pamatují se docela dobře na všechno, co tehdy bylo a domnívám se, že když tě neměla doopravdy ráda, projevovala o tebe neobyčejný zájem. Ano, máme se rádi jako bratr a sestra. Skutečně? Optal se rytíř nedůvěřivě. Na mou čest, je to tak, odpověděl Robin. Ale teď bych ti rád dopověděl Williamovu příhodu. Hodinu před svatbou zmizel a právě teď jsem se dozvěděl, že ho unesli baronovi vojáci. Zhromáždil jsem své lidi, budou tady za několik minut, a spoléhám, že se mi z jejich pomocí podaří Williama osvobodit. Kde je nyní? Pravděpodobně na Nottinghamském hradu. O tom se brzo přesvědčím. Nejednej ukvapeně, milý Robine. Počkej do zítřka. Navštívím barona a udělám, co se udělat dá, abych ho domluvami nebo výhruškami přiměl, aby tvého bratrance propustil. bude však ten starý darebák neoblomný, Nebudu pak celý život litovat, že jsem ztratil několik hodin a kvůli této ztrátě, že nežije můj přítel? Máš k tomu důvod? Jak se můžeš, Alane, takhle ptát, když znáš baronovu povahu? Víš přece náramně dobře, že Lord FitzAlvin nezná ani slitování, ani útrpnost. Kdyby se odvážil pověsit vila vlastníma rukama můžeš si být jistý, že by to udělal. Musím si pospíšit, abych mu vyrval Viliema z drápů a nestratil svého přítele navždycky. Máš pravdu, Robine. Kdybys uposlechl mou radu, vystavoval bys vila nebezpečí. Ještě dnes zajedu do hradu a až tam budu, doufám, že ti pomohu. Vyptám se barona a neodpovíli mi, Myslím, že některému vojákovi otevřu ústa tučným úplatkem. Můžeš se na mě spolehnout. Když neuspěji, dám ti zprávu a pak jednej co nejrychleji. Platí. Zde se zrovna vrací můj člověk. Je s ním Albert, módin nevlastní bratr. Nyní se dovíme alespoň něco o osudu ubohého Vila. No, co je? Optal se Robin, když se pozdravil se svým přítelem. Mám velice málo zpráv, odpověděl Albert. Vím jen tolik, že na Nottinghamský hrad byl dopraven jakýsi vězeň a Mač mi říká, že jim je náš přítel Will Scarlet. Chceš-li ho, Robine, zachránit, nesmíš ztrácet čas. Jakýsi mnich, potulující se Nottinghamem, byl poslán na hrad aby poskytl odsouzenci poslední útěchu. Svatá Matko Boží, oroduj za nás, vskřikl Robin chvějícím se hlasem. Vil, můj dobrý vil je v nebezpečí života. Musíme ho vysvobodit. Musíme to provést za každou cenu. Nic jiného Alberte nevíš, nic pokud jde o Vila. Avšak dozvěděl jsem se, že Krista byla má mít koncem tohoto týdne svatbu. Krista byla, že má mít svatbu, opakoval Alan. Ano, pane, odpověděl Albert a překvapeně si rytíře prohlížel. Má si vzít nejbohatšího Normana v celé Anglii. Ale to přece není možné, zvolal Alan Clare. Ale je to pravda, řekl Albert. Na hradě se konají velké přípravy k tomuto šťastnému sňatku. Šťastnému sňatku, opakoval trpce rytíř. Jak se jí jmenuje ten ničema, který si chce vzít Kristabelu? Jste zřejmě cizinec, pane, pokračoval Albert, že nevíte o nesmírné radosti barona Fice Alvina. Jeho lordstvo jednalo tak obezřetně, že se mu podařilo získat ohromné bohatství v osobě syra Tristana Goldsborouha. Krista byla, že se má stát ženou onoho ošklivého starce? zvolal v úžasu rytíř. Vždyť ten člověk je již jednou nohou v hrobě. Dcera barona Fice Alvina je má snoubenka a pokud budu dýchat, nemá nikdo jiný na ní právo, kromě mne. Vaše snoubenka, pane, a kdo jste? Sir Alan Clare, řekl Robin. Bratr slečny Mariany, která je nejlepší přítelkyní slečny Kristabely? Ano, Alberte, řekl Alan. Hurá, vzkřikl Albert a vyhodil čapku do výšky. To je štěstí, vítejte do Anglie. Vaše přítomnost změní slzy vaší krásné snoubenky v úsměvy, ten ohavný sňatek se má konat koncem tohoto týdne. Na mou věru nemáte moc času, abyste té obludnosti zabránil. Jedu k baronovi hned, řekl Alan. A jestli si myslí, že si se mnou může jen tak pohrávat, pak se šredně mílí. Můžeš počítat s mou pomocí, Alane, řekl Robin. A já se vynasnažím, abych ten plán překazil prostě krystabelů uneseme a tak lest zvítězí nad hrubým násilím. Myslím na tohle. Pojedeme k hradu všichni čtyři. Dovnitř půjdeš sám a já s Mačem a s Albertem zatím počkáme venku. Mladí muži dorazili k hradu za chvíli. Když rytíř přikročil k padacímu mostu, zaslechli ti tři řinčení řetězů, most byl spuštěn a z brány vyšel stařec v poutnickém rouše. To je jistě ten zpovědník, který byl u Viliema, řekl Albert. Přeptej se ho, Robine, snad nám poví, jaký osud očekává našeho přítele. Měl jsem stejný nápad, milý Alberte. Zdá se mi, že tohle setkání je z milosti Boží. Ať vás ochraňuje svatá pana, velebný otče. Robin uctivě pozdravil starce. Omen, milý synu, odpověděl poutník. Přicházíte zdaleka? Ze svaté země, kam jsem se odebral, abych smil své těžké hříchy z malosti. Nyní utrmácen dlouhou cestou jsem se vrátil, abych zemřel pod oblohou vlasti. Bůh vás obdařil dlouhým životem, otče, ano, milý synu, zanedlouho mi bude devadesát a minulý život mi připadá jako sen. Pomodlím se k paně, aby vám dopřála klid v posledních hodinách vašeho života. Kež se to stane, drahé dítě, a já zas vzývám nebesa, aby na tvou hlavu vylila všechno své požehnání si dobrý věřící a buď rovněž milosrdný a pomodli se za ty, co trpí a mají zemřít. Vyjádřete se lépe, otče, nerozumím vám, řekl Robin zlomeným hlasem. Och, pěda, odpověděl stařec. Jedna duše je již na poslední cestě k věčnému domovu. Tělo v němž dosud dlí, nemá ještě ani třicet let. Muž asi v tvých letech má zemřít hroznou smrtí. Modli se za něj, můj synu. Vyspovídal se vám otče onen muž? Ano. A za několik hodin bude násilně zprovozen ze světa. Kde je ten nešťastník? V jedné temné kopce tohoto nádherného hradu. Je sám? Ano, synu, sám. A tento nešťastník má zemřít? Optal se Robin. Zítra, při východu slunce. Víte, otče, jistě, že se poprava nebude konat před rozbřeskem. Vím to docela určitě. Běda, co pak i to není dost brzo. Tvá slova, synu, mě bolí. Přeješ si snad smrt svého bratra? ne, svatý muži, nikoli tisíckrát ne. Dal bych vlastní život za to, abych ho mohl zachránit. Znám toho chlapce, otče, a miluji ho. Víte snad, jakou smrtí má zemřít? Neslyšel jste snad, že má zemřít uvnitř hradu? Žalářník mi řekl, že nebohého hocha má pověsit Nottinghamský kat již byly vydány rozkazy pro veřejnou popravu na městském tržišti. Budiš nám, Bůh, nápomocen, zamručel Robin. Milý a dobrý otče, prokázal byste mi malou laskavost. Pokračoval a vzal starce za ruku. Co chceš, milý synu? Prosím vás snažně. Vraťte se do hradu a požádejte barona, aby vám milostivě dovolil doprovázet odsouzence až k Šibenici. Už jsem svolení dostal, milý synu. Zítra ráno budu vedle něho. Bůh vám žehnej, svatý otče. Rád bych odsouzenci řekl poslední slovo na rozloučenou a rád bych vás požádal, abyste mu je řekl za mne. Zítra ráno budu tady u těchto stromů. Budete tak laskav a vyspovídáte mne, než odejdete do hradu. Počkám zde určitě na tebe, milý synu. Děkuji vám, svatý otče. Tedy až zítra. Robin se uctivě poklonil a poutník odcházel s rukama složenýma na prsou a hlasitě se modlil. Ano, zítra, opakoval mladý muž. Zítra uvidíme, bude-li vil oběšen nebo ne. Bude nutné, ozval se Albert, který poslouchal, když Robin rozmlouval s odsouzencovým spovědníkem. Bude nutné rozestavit lidi blízko místa popravy. Budou na doslech, řekl Robin Hood. Jak je skryješ před očima vojáků? Jen se nestrachuj, milý Alberte, odpověděl Robin. Mí odvážní lidé si už dávno osvojili umění být neviditelnými i na samotné silnici. Buď ujištěn, že je baronovi vojáci neuvidí, dokud nezazní signál rohem. Zdáš se, Robine, tak jistý úspěšným koncem, řekl Alan, že bych si pro sebe přál, abych se na vlastní nesnáze díval právě tak růžově. Milý Alane, Nejdřív dovol, odpověděl Robin Hood, abych vysvobodil vila a odevzdal ho zdravého do náruče jeho drahé ženy v Bernsdale. A pak začneme přemýšlet o Kristabele. Zamýšlený snětek se má konat až za několik dní. Máme tedy dost času, abychom se připravili k vážnému střetnutí s Lordem Fitzalvinem. Jedu do hradu, řekl Alan. A po dobrém nebo pozlém se celé věci dostanu na kloup. Jestli si baron myslí, že poruší závazek, který je povinen dodržet ve jménu cti, nechám stranou všechny ohledy a Kristabela bude tak, jako tak má žena. Dobrá, milí příteli, jeď neprodleně k baronovi on tě neočekává a bude pravděpodobně do té míry překvapený, že si s ním budeš moci dělat, co ti napadne. Oslov ho neohroženě a dej mu nasrozuměnou, že užiješ i násilí, aby získal Kristabelu. Zatímco budeš mluvit s lordem Fitzalvinem, vyhledám své lidi a připravím je na zítřek. Budeš-li mne potřebovat, pošli okamžitě někoho na místo, kde jsme se před chvílí setkali. A tam najdeš vždy některého mého druha. A budeš-li muset se mnou i hned mluvit, hned tě ke mně dovedou. Ale nebojíš se, že tě baron už nepustí z hradu? Lord Fitzalvin se neodváží násilí proti člověku, jako jsem já, odpověděl Alan vystavoval by se totiž velkému nebezpečí. A mimo to, chceli doopravdy dát Kristabelu tomu nenáviděnému Tristanovi, bude se mě chtít zbavit, takže mám spíš obavy, že mě odmítne přijmout, než že by mě chtěl držet ve své blízkosti. Tak tedy naschledanou, můj dobrý Robine, a než se setmí, opět se uvidíme. Budu tě čekat. Zatímco Alan Clare spěchal k hradu, Robin, Albert a Mač si pospíšili, aby byli co nejdřív ve městě. Rytíř se do komnaty lorda Fitzalvina dostal bez jakýchkoli nesnází a z čista jasna se odstl před tváří obávaného pána hradu. Kdyby stanul před ním duch, nepoděsil by barona víc než pohled na Alana Kléra, který tu před ním stál hrdě a nebojácně. Na sluhu, který Alana přivedl, vrhl baron pohled tak drtivý, že se sluha z komnaty vypotácel jako spráskaný pes. Neočekával jsem, že vás vůbec ještě někdy uvidím, řekl lord a díval se rozlobeně na rytíře. To je možné, lorde, ale jak vidíte, jsem zde, ano, ovšem. Avšak naštěstí pro mne jste porušil své slovo. Lhůta, kterou jsem povolil, včera uplynula. Vaše lordstvo se mílí. Dostavil jsem se přesně na den, který jste určil. Sotva vám však budu moci dostát ve slově. Lituji, ale upozorňuji vás, že budu pravděpodobně nucen přimět vás ke splnění slova násilím. Uzavřeli jsme řádnou smlouvu a mám právo domáhat se splnění. A splnil jste všechny podmínky smlouvy? Samozřejmě. Byly tři. Především jsem měl získat ztracené statky. Měl jsem mít 100 000 dukátů a vrátit se do sedmi let abych mohl požádat o ruku slečny Kristabely. Máte skutečně sto tisíc dukátů? Mám, lorde. Král Jindřich mi navrátil zabavené statky a obdržel jsem peněžitou náhradu za celou dobu, co mě byly zabaveny. Jsem bohatý a trvám na tom, abyste mi zítra dal slečnu Kristabelu za ženu. Zítra, zvolal baron. Zítra tedy. Avšak, když zde nebudete, zamyslil se a dodal, smlouva pozbývá platnosti. Ano, ale varuji vás, lordefici Alvine, zanechte všech ďábelských plánů, které snad v této chvíli osnujete. Jsem v právu. Dostavil jsem se v určený čas a nic na světě mě nepřiměje, abych se slečny Kristabeli zřekl. Sáhnete-li při svých piklech kelsti nebo k zradě, buďte ubezpečen, že se vám strašlivě pomstím. Vím o temné skvrně vašeho života, kterou hned oznámím. Byl jsem na dvoře francouzského krále a jsem zasvěcen do tajné aféry, která se vás velice úzce dotýká. Jaké aféry? optal se nejistě baron. Nehodlám vám to zdlouhavě vykládat. Stačí snad, když řeknu, že mám autentický seznam ničemných angličanů, kteří se nabídli přivést svou vlast pod cizí jeho. Lord Fitzalvin jako by oživl. Dostujte slibu, který jste mi dal, lorde a já zapomenu, že jste zbabělec a zrádce svého krále. Pane rytíři, urážíte starého šlechtice, řekl baron a tvářil se přitom, jako by se doopravdy rozhorčoval. Mluvím pravdu a nic víc. Ještě jedno odmítnutí, lorde, ještě jedna vaše lež nebo úskok a důkazy vašeho vlastenectví dostane do rukou anglický král. Štěstí pro vás, Alane Clare, řekl baron ostře, že mě nebesa obdařila klidem a rozvahou. Kdybych byl vsteklý, zaplatil byste draze svou drzost, neboť bych vás uvrhl do hradního žaláře. To by byla velká chyba, lorde, protože by vás to nezachránilo před královým hněvem. Jen vaše mládí omlouvá ničemnost vašich slov, rytíři a proto vám dám raději najevo blahovůli místo zaslouženého trestu. Proč vyhrožujete, když nevíte, chci vám skutečně odepřít ruku své dcery? Poněvadž jsem se dozvěděl, že jste Kristabelu slíbil Siru Tristanu Goldsborovovi. Ach tak, a od které z klepny jste zvěděl tuto pošetilou lež? Na tom nesejde. Ale celé město mluví o nákladných přípravách k tomuto směšnému sňatku. Nemohu přece nést odpovědnost rytíři za hloupé lži, které o mě kolují. Tak, vy jste nezaslíbil ruku své dcery Siru Tristanovi? Promiňte, ale odmítám odpovídat na podobné otázky. Až do zítřka mám právo uvažovat o čemkoli a přát si, co mi libo. Zítra bude vaše. Přijďte a uspokojím všechny vaše touhy. S Bohem, Sire Alane Clare. Dokončoval stařec a vstával. Prosím, abyste mne opustil. Těším se, barone Fici Alvine, že vás opět uvidím. A pamatujte si, že čestný muž slibuje pouze jednou. Dobrá, dobrá, hučel stařec a obrátil se k hostu zády. Alan opouštěl baronovu komnatu se stěžklým srdcem. Tušil, že lord chystá zradu. Jeho výhružný pohled provázel mladého muže až na práh, pak se baron pootočil k oknu a ani nevzal na vědomí, že ho rytíř na rozloučenou pozdravil. Jakmile Alan zmizel, zazvonil baron zuřivě malým zvonkem, který ležel na stole. Pošlete ke mně černého Petra, řekl baron drsně sluhovi. Stane se, můj lorde. Voják se za několik minut objevil před lordem Ficem Alvinem. Petře, řekl baron, Znáš odvážné a spolehlivé chlapy, kteří se nezdráhají provést jakýkoliv rozkaz? Ano, lorde! Dobrá, zrovna mne opustilo mladý rytíř oblečený do purpurového šatu. Jdi za ním s dvěma spolehlivými chlapy a hleď, aby už nikdy nikoho zaživa neobtěžoval, rozuměl si. Dokonale, lorde! odpověděl černý Petr, hrozivě se ušklíbl a povytáhl z pochvy krátký meč. Dostaneš dobrou odměnu. Jdi a nezaváhej, ale jednej tajně a ostražitě. pustí se ten motýl lesem, neho, aby zašel hodně daleko mezi stromy, a tam se s ním vypořádej. A až ho pošleš na onen svět pochovej ho upaty některého obrovitého dubu a přikryj ono místo listím a drnem, aby se jeho tělo nenašlo. Vaše rozkazy budou vykonány přesně, lorde. Až mě uvidíte znovu, bude rytíř spát pod zeleným drnem. Spoléhám na tebe. Černý Petr opustil hrad se dvěma muži, a zanedlouho našel stopu mladého rytíře. Alan kráčel pomalu k šervůdskému lesu, obličej měl zachmuřený, srdce plné žalu a hlavu samou starost. Když vrazi viděli, že rytíř vstupuje pod klembu stromů, ničemně se zaradovali zrychlili chůzy, skryli se v houští a připravili se, že se při první vhodné příležitosti vrhnou na mladého muže. Alan Clare se rozhlížel po průvodci, kterého mu slíbil Robin Hood a přitom přemýšlel, jak by osvobodil milovanou Kristabelu z rukou padoušského otce. Z těchto smutných úvah ho vytrhl Dupot. Ohlédl se a uviděl, jak se k němu přibližují tři chlapy. jejichž obličeje nevěstili nic dobrého a třímají meče. Alan se opřel o obrovský dub, vytrhl meč z pochvy a řekl odhodlaně. Co chcete ničemové? Tvůj život chceme, nastrojený panáku, vyštěkl černý Petr a vrhl se na rytíře. Zpátky padouchu! vzkřikl Alan a udeřil útočníka do tváře. Spátky všichni, vykřikl a šikovně odzbrojil druhého protivníka. Černý Petr celý rozuřený zdvojnásobil své úsilí, ale nemohl rytíře zdolat. Ten nejenže odzbrojil jednoho vraha tím, že odrazil jeho meč, takže odletěl vysoko do větví, ale navíc poranil dalšího muže. Odzbrojený černý Petr byl v steky bez sebe vyvrátil mladý doubek a rozehnal se s ním po Alanovi. Udeřil rytíře tak prudce do hlavy, že Alan pustil meč z ruky a padl v bezvědomí na zem. Naši kořist už leží, zvolal Petr nadšeně a pomáhal svým druhům na nohy. Jděte na hrad a mě tady nechte samotného. Já už toho chlapíka dorazím. Skučíte jako staré baby. Plavte, já mu vykopám sám a mladého lorda tam pohřbím. Jen mi tu nechte lopatu. To je, řekl jeden z chlapů. Petře, dodával zmrzačený ničema, jsem polomrtvý, nemohu jít. Táhni, nebo tě dorazím, odpověděl Petr hrubě. Když Petr osaměl, pustil se do práce a byl už v polovině, když dostal dozad takovou ránu kijem, že se svalil na vykopanou hromadu hlíny. Když se mu podařilo otočit se, uviděl mohutnou postavu tlustého Dominikána. Jak pak se ti vede ničemný lumpe s černým čumákem? Zvolal posměšně mnich. Udeřil si pána do hlavy a pak si chtěl svou oběť pochovat, co? odpověz lupiči, kdo jsi? Můj meč odpoví za mne, řekl Petr a vyskočil na nohy. Pošlu tě na onen svět, kde budeš mít habaděj času, aby se mohl zeptat satanáše na mé jméno. Nemusíš se obtěžovat, je ti vidět na tváři ty padoušský darebáku, že ses narodil v pekle radím ti dobře, zastrč meč do pochvy, nebo když budeš ještě dál tak nestydatě pohybovat jazykem, má hůl tě umlčí na věky. Klič se odtud a buď rád, že tě nechám jen tak odejít. Neodejdu, dokud ti nedokážu, že dovedu zacházet s mečem, řekl černý Petr a zaútočil na mnicha. Rána byla tak náhlá a prudká, že přesekla mnichovi tři prsty skoro až na kost. Mnich vykřikl, vrhl se okamžitě na Petra, objal ho mohutnou paží a zahrnul ho přívalem pádných ran kije. V tom Petra obestřel zvláštní pocit. Pustil meč, smysly ho opustili. Již nebyl schopen se bránit. Když mnich přestal Petra mlátit, Padl Petr mrtvý na zem. Do rebáku! zamručel mnich a bolestí a únavou takřka pozbil dech. Prokletý darebáku, tak ty jsi smyslil, že prsty chudáka taka jsou dobré k tomu, aby je usekl nějaký normanský pes? Myslím, že jsem ti dal za vyučenou, ale na neštěstí moc užitku ti z toho nevzejde, protože zřejmě už máš dost. No co, tím hůř pro tebe. Ostatně tu je tvoje vina a ne moje. Proč si zabil toho ubohého chlapce? Ale, zvolal dobrý fráter, když položil svou tlustou ruku rytíři na prsa. On dosud dýchá, tělo je teplé a srdce mu bije. Nepravidelně sice, ale přesto je jasné, že žije. Odnesu ho na ramenou do úkrytu. Chudák chlapec, jak je lehký. A pokud jde o tebe, proradný vrahu, dodal tak a odkopl přitom mrtvé petrovo tělo stranou. Ty tady zůstaň ležet. A jestli vlci ještě dnes nejedli, aspoň se jednou pořádně nažerou. Když to dořekl, zamířil rychle k úkrytu zbojníků. A teď několik slov o únosu Vila Scarletta. Chlap, který ho spatřil ve společnosti Robina Hooda a Honzíka v hospodě v Mansfieldu, měl rozkaz ho sledovat. Když uviděl mladíka spolu s pěti silnými muži, kteří by mu jistě pomohli, chytrý špehun se vzdálil a počkal, až se vyskytne lepší příležitost. Opustil tedy hospodu a vzkázal do Nottinghamu, aby mu poslali několik vojáků a s nimi se v noci odebral do Bermsdeilu. Jak to už tak bývá, hned ráno vyšel Will jen tak na zdařbůh z hradu a i hned padl do rukou číhajících vojáků, kteří ho zajali dřív, než se mohl postavit na odpor. Zpočátku byl nesmírně zoufalý, ale když ho potkal mač, probudila se v něm naděje. Pochopil, že Robin Hood, až se doví o jeho osudu, udělá všechno, aby ho zachránil, a nepovedeli se mu to alespoň ho strašlivě pomstí. Věděl i to, což poskytlo jeho srdci útěchy, že kvůli jeho krutému osudu se prolije mnoho krve a rovněž věděl, že mód, tak šťastná, že se vrátil, bude trpce oplakávat, že se nedožili společného štěstí. Uvězněný v temné kopce čekal vil plný obav na popravu a každá hodina mu přinášela novou naději a novou úzkost. Vězeň naslouchal dychtivě každému kroku a ustavičně doufal, že uslyší robinů froch. Zakuropění byl vil na kolenou a modlil se, a když se zbožně vyspovídal dobrému poutníkovi, s novou silou a nadějí čekal na žalářníků v příchod. Za chvíli vzali vila do svého středu vojáci a zamířili k Nottinghamu. Když vešel tento smutný průvod do města, hned ho obklopili početní občané, kteří už odrozenění čekali na tyto neblahé postavy. Přestože měl Vil stále naději, cítil, že upadá na duchu, když nikdy neviděl známou tvář. Sevřelo se mu srdce a slzy usilovně potlačované mu stouply do očí. Přesto doufal, Jakýsi vnitřní hlas mu našeptával, Robin Hood je nedaleko, Robin Hood přijde. Když došli k šibenici vstyčené na baronův rozkaz, William jako by se v mžiku probral. Neočekával, že má zajít tak potupnou smrtí. Chci mluvit s lordem Ficem Alvinem, zvolal. Baron ve své hodnosti soudce byl povinen účastnit se popravy. Co ode mne chceš? Optal se baron. Lorde, mohu doufat ve vaši milost? Ne, odpověděl baron chladně. Potom, řekl William, vás žádám o milost, kterou mi žádná ušlechtilá duše nemůže odepřít. Jakou milost? Lorde, Patřím k vznešené anglosaské rodině, která se těší neobyčejné úctě a dosud žádný její člen nebyl vystaven veřejné potupě. Jsem voják a šlechtic, zasloužím si smrt jako voják. Budeš pověšen, řekl baron hrubě. Lorde, vydával jsem svůj život v nebezpečí na válečném poli a nezasloužím si, abych byl pověšen jako zloděj. Ovšem, ovšem, ušklíbil se baron. A jak chceš tedy odpikat svůj zločin? Dejte mi meč a rozkažte svým vojákům, aby mě ubodali dřevci a kopími. Zemřu jako čestný člověk s volnými rukama a stváří obrácenou k nebesům. Ty si myslíš, že budu riskovat život některého vojáka, abych vyhověl tvé fantazii? Ani mě nenapadne budeš pověšen. Lorde, prosím vás a zapřísahám, mějte se mnou slitování. Nežádám tedy ani meč, zemřu bezbraný, vaši lidé mne mohou rosekat na kusy. Prohnaný ničemo, řekl baron. Zabil si Normana a žádáš Normana o slitování. Blázníš ani nápad zemřeš na šibenici a jsem přesvědčen, že brzy budeš mít společníka. Lupiče, který s bandou prohnaných lumpů znepokojuje šervůcký hvost. Kdyby to slyšel ten, o němž takhle mluvíte, vysmal by se vašemu chlubivému chvástání vy prokletý zbabělče. Pamatujte si, barone Fitzalvine, že když zemřu, Robin Hood mě pomstí Mějte se před ním na pozoru. Než uplyne tento týden, bude u vás v Nottinghamu na hradě. Jen ať přijde a jeho lupišská banda s ním. Dám postavit dvě šibenic. Kate, konej svou povinnost! Končil baron. Kat položil Williamovi ruku na rameno. Mladík vrhl kolem sebe zoufalý pohled. A když viděl, jak všichni pouze mlčí a jací jsou zarmoucení, odevzdával duši bohu. Počkejte, řekl rozechvělý poutníků v hlas. Počkejte, chci tomu nešťastníkovi udělit poslední požehnání. Tvé povinnosti k ničemnému vrahovi jsou skončeny, zvolal baron zuřivě. Je zbytečné odkládat tuto popravu. Nezna bohu, zvolal poutník. Chcete u bohého mladíka zbavit náboženské útěchy? Tak si pospěš, řekl Lord Fitzalvin netrpělivě. Ty věčné průtahy mě začínají nudit. Vojáci, odstupte, řekl starý poutník. Modlitby umírajícího člověka nesmějí slyšet bezbožné uši. Na baronovo znamení vojáci poodstoupili od odsouzence a William s poutníkem osaměli na úpatí šibenice. Kat uctivě naslouchal baronovým rozkazům. Nehýbej se, Vile, řekl poutník, když se naklonil k mladému muži. Jsem Robin a chci ti přeřezat pouta. Pak se vrhneme mezi vojáky a ti překvapením ztratí odvahu. Díky ti, Robine, díky, mumlal William a zajíkal se radostí. Sehni se, Williame, a dělej, jako bys ke mně hovořil. Dobrá, provazy jsou přeřezány. Teď vezmi meč, který mám pod pláštěm. Držíš ho? Ano, mám ho, zamumlal Will. Dobrá, a teď ukážeme lordu Fici Alvinovi, že si nepřišel na svět proto, abys byl oběšen. Pohybem rychlejším než myšlenka, zhodil Robin Hood své poutnické roucho a ukázal se úžasnému zástupu ve velmi dobře známém obleku zbojníka. Lorde! zvolal Robin kovovým a zvučným hlasem William Geml patří mně! Vy jste mi ho odvedl! Přišel jsem si pro něho a výměnou vám pošlu mrtvolu darebáka, kterého jste poslal, aby zavraždil rytíře Alana Kléra. Pětset dukátů tomu, kdo zajme toho lupiče, zařval baron. Pětset dukátů statečnému vojákovi, který se ho zmocní. Robin Hood přelétl očima skupinu úžaslých a strnulých vojáků. Neradím nikomu, aby riskoval svůj život, řekl. Mí druzy jsou nedaleko. Když domluvil, zatroubil na roh a z lesa vystoupil okamžitě zástup zbojníků s luky v rukou. Do zbraně, křičel baron, do zbraně, věrní normané, vyhubte tyto bandity. Na baronovi vojáky se sneslo mračno šípů. Baron sám dostal strach. Vyskočil na koně a prchal do hradu. Vojáci ztratili všechnu odvahu a následovali svého pána a také všichni obyvatelé vzali do zaječích, vystrašeni všeobecnou panikou. Občané, zbojníci a vojáci se hnali opřekot městem, první beze smyslů strachem, druzí se smáli a třetí měli v srdci vztek. Baron dojel první na nádvoří hradu, kam za ním přijeli další, ovšem až na zbojníky, kteří své zbabělé protivníky zahrnuli pouze posměchem. Když se Robin se všemi svými odstl opět na lesní cestě, začali občané, kteří vůbec neutrpěli tímto neohroženým kouskem statečného zbojníka. Pět chválu na mladého vůdce, který nedopustil, aby jediný člen jeho družiny zahynul. A děvčata se připojila k tomuto chvalospěvu, a jedno dokonce prohlásilo, že považuje zbojníky za laskavé a rostomilé kavalíry, že se už nikdy nebude bát v lese, i když bude sama. Když měl jistotu, že Robin hrad neoblehne, Uchýlil se Lord Fitzalvin do komnaty, uklidňoval utrmácené tělo a rozrušenou mysl. Hlavou mu táhl jeden plán za druhým. Baron se marně pokoušel dát myšlenkám určitý směr. Bez přestání mu v hlavě vjezel Robin Hood, odvážný běc, který za bílého dne... Ozbrojen pouze krátkým mečem, nebál se postavit proti celému oddílu vojska. A baron začal proklínat zbabělost svých lidí, přičemž docela zapomněl, že to byl on, kdo jim byl příkladem v tak hanebném úprku. Prokletý strach a pitomá bezhlavost. Co si jen budou Nottinghamští o nás myslit? Že oni utekli, to se dále chce pochopit, protože byli beze zbraně. Ale my, vycvičení vojáci, byli ozbrojeni až po zuby. Tahle neblahá událost nebezpečně pošramotila mou pověst slavného a udatného rytíře. Baron pocitoval krutou porážku těžce, Hambil se za ní a snažil se proto všemožně ospravedlnit sám před sebou a svrhnout všechnu vinu na vojáky. Tak se vžil do svého lhaní, že svým výmyslům začínal věřit, až byl nakonec zcela přesvědčen, že vlastně kryl zbabělý ústup vlastních vojáků tím, že se probil řadami zbojníků a tak na této smyšlence lpěl, že se vyřítil mezi vojáky na nádvoří a domlouval jim a nadával, jak byli zbabělí. Vojáci překvapeni nenadálým příchodem svého pána a ohromeni jeho trpkými výčitkami se považovali za nejzbabělejší lumpy, kteří nejsou hodni tak statečného rytíře. A byli přesvědčeni, že pouze vlastní bezhlavostí zavinili tak potupnou porážku. Aby aspoň nějak napravili svou chybu, s radostí přijali, co navrhl jeden z nich, aby totiž pronásledovali zbojníky do jejich lesních úkrytů. Voják, který tuto výpravu navrhl, prosil barona, aby se postavil v čelo výpravy. Ten však nejevil žádné potěšení z tak nevhodné pocty a považoval za daleko moudřejší zůstat doma. Místateční stateční přátelé, končil baron, obezřetnost nám velí, abychom počkali na vhodnější příležitost k polapení Robina Hooda. Myslím, že prozatím bude moudřejší upustit od všech neuvážených akcí nežádám od vás nic víc než trpělivost a odvahu, až nastane bitva. Když domluvil, opustil baron rychle vojáky, protože se bál, že by mohli naléhat, aby šli do lesů hned. A když takhle zachránil svou rytířskou reputaci, zapomněl i hned na Robina Hůda a začal probírat všechny podrobnosti týkající se prodeje dcery. Lord Fitzalvin naprosto spoléhal na osvědčenou dovednost a krutost Černého Petra a myslil, že určitě splní jeho nejzbožnější přání a proto věřil, že Alan Clare není již mezi živými. Je sice pravda, že mu Robin Hood oznámil smrt najatého vrahouna, ale pro barona to byla bezvýznamná maličkost. Zaplatil li oddaný sluha jeho rozkaz životem. A když byl Alan Clare odstraněn, nestálo nic v cestě sňatku Kristabely se Sirem Tristanem Goldsboroughem. A ten byl již tak starý, že mladá dáma snad v několika dnech vymění svatební vínek za vdovské šaty. A když bude potom volná, krásná a nesmírně bohatá, může se provdat za někoho, kdo bude hoden její krásy a bohatství. Ale koho si potom vezme? zauvažoval baron a rozpálen nezměrnou ješitností vyhledával ji v duchu manžela, který by po všech stránkách vyhovoval jeho vrcholným plánům. Obracel svou mysl ctižádostivě ke dvoru a měl na mysli syna Jindřicha II. V oné době, kdy v Anglii zápasili o vládu dvě strany, mělo bohatství hrozivou moc. A nebylo by nic podivného, kdyby Lady Kristabela usedla na královský stolec a ani by to nebyl neuskutečnitelný sen naděje starého lorda se už už začaly rýsovat a už už se považoval za tchána anglického krále a rozvažoval, s kterými národy by bylo nejlepší zasnubovat vnuky a vnučky, když v tom si vzpomněl na Robinova slova a jeho vzdušné zámky se zachvěly v základech. Co když Alan Clare dosud žije? Hned se o tom musím přesvědčit, zvolal baron, který při pouhém pomyšlení na tuto možnost byl skoro bez sebe. Baron prudce zazvonil a zeptal se sluhy, který hned přiběhl. Je černý Petr na hradě. Ne, lorde, včera odešel se dvěma muži. Ti se však vrátili sami. Jeden je raněný a druhý polomrtvý. Pošli sem hned toho, co může líp chodit. K službám, lorde. Předvolaný voják se objevil v zápětí, hlavu měl obvázanou a rovněž tak levou ruku měl v obvazu. Kde je černý Petr? zeptal se baron, aniž ho jakkoliv zajímal zdravotní stav zuboženého vojáka. Nevím, lorde, zanechali jsme Petra v lese, když vykopával hrob pro mladého muže, kterého zabil. Baronova tvář zbrunátnila a když chtěl něco říci, drala se mu narty nesouvislá slova. Otočil raději hlavu a pokynul vrahovi, aby odešel. Voják si nepřál nic jiného a odešel jak nejrychleji mohl, přičemž se musil opírat o zeď. Mrtvý, mumlal baron s pocitem, který nelze ani slovy vylíčit. Mrtvý, mrtvý. Rozechvěle opakoval: Bledý jako smrt. Zanecháme lorda Fice Alvina s jeho svědomím a podíváme se na vyvoleného manžela jeho dcery. Sir Tristan nejenže neopustil dosud hrad, ale dokonce prodloužil svůj pobyt až do konce týdne. Baron chtěl, aby se svatba cery slavila v hradní kapli. Ale Sir Tristan, který se obával nějaké zákeřnosti, chtěl mít sňatek v listonském opatství, asi míli od Nottinghamu. Milí příteli, řekl Lord Fitzolvin, když o tom hovořili, vy jste rozený hňub, neboť nechápete ani vlastní zájmy. Nesmíte si myslit, že si vás má dcera bere s radostí, ani že snad ráda půjde k oltáři. Nemohu vám přesně říci proč, ale je možné, že by nás v listonském opatství mohlo potkat nějaké neštěstí. Žijeme v sousedství bandy lupičů s odvážným vůdcem a ti jsou schopni nás obklíčit a oloupit. Mně budou doprovázet mý služebníci, odpověděl Sir Tristan. Je jich hodně a jsou velmi udatní. Jak líbo, řekl baron. přihodí se něco, dávejte vinu sám sobě. Nestrachujte se, beru na sebe všechnu odpovědnost za místo oddavek. A mimochodem nezapomeňte, řekl baron, že v předvečer onoho šťastného dne mi vyplatíte milion zlatých dukátů. Jsou v mé komnatě, Fitzalvine, řekl Sir Tristan a povzdechl si. A ve vašem pokoji budou o svatebním dni. V předvečer svatebního dne, řekl baron. Tak, jak jsme smluvili. Tedy v předvečer. A s těmito slovy se starci rozloučili, jeden se šel poklonit Kristabele a druhý se vracel k svým snům o slávě, a vlastní velikosti.